Dne 19. prosince roku 1966 se v Litomyšli narodil náš pamětník Pavel Roubal. Vystudoval základní školu v České Třebové. Již od útlého věku se věnoval mnoho sportům, například orientačnímu běhu, ale také si rád zahrál šachy a volejbal. Jeho velkou zálibou se stal také tanec, kterému se rád věnuje i dnes. Po gymnáziu se dostal na ČVUT do Prahy, kde se později seznámil i s jeho budoucí ženou. Bylo to jedno z mála míst, kde byl počítač. Učil se na něm programovat. Aktivně se účastnil studentské rady a potom i stávky. Tisknul letáky a vylepoval je po Praze. Místo plánované demonstrace přijal pozvánku od tchána a manželé se vydali na pečenou kachnu do Českého Krumlova. Po studiu se odstěhoval do Pacova, kde dodnes na místním gymnáziu učí informatiku.